No, to je jeden z nejvíc nepříjemných pocitů v životě, když říkáš nějaký příběh a uvědomíš si, že tě nikdo neposlouchá. Kouká na to, jak tady prostě důležitě vypráví blabla a ostatní si hrajou s klubíčkem nebo s nějakým tabletem. Je první zimrkem za nasu dalšího dneskou speciálního provokujícího videjka, nebo taky dá se říct durdícího videjka, když se podíváme na ozdravné věci, které dělají nebo se dějou každému. Opět jsem prolezl internet a dneska se budeme prostě provokovat, naštvávat dobrý sloveso. Každopádně, nebojte se, v příštích dnech uděláme nějaký uspokojivý, uklidňující videa, abychom si zase zlepšili náladu. Dneska se podíváme na tuhle ty odravné věci v podání pandy. Ano, našel jsem speciální obrázky, snad to bude dobrý a snad se v těch situacích někdo vás najdete, ok? Každopádně, pokud se vám to bude i tak líbí, můžete nechat like, pokud byste chtěli pokračování, nějaký další odravné věci vidět, se na ně podívat společně, můžete nechat like, protože to bude 30 lajků, začneme pokračování co nejdřív. Každopádně, teďka už to nebudu dál zdržovat. Podívejte se na první obrázek, který prostě je klasika, že když se prostě uvelebíš, uděláš si svoje jídlo a potom si uvědomíš, že potřebuješ na záchod. Koukni na tu pandu, jak už prostě vyčilovaná, úplně vyklidněná, připravená na film s popcornem, se vším, a ty prostě si musíš rozvrtat. Jak jako rozvrtat? Na tuhle ty situace by si měl připravit prostě, já nevím, plenu, bažanta, nějaký nočník, něco takového, aby se nemusel zvedat, ale bohužel, pokud ti není 10, tak už prostě, no 10, pokud prostě nejsi malý, úplně malinký capart, tak bohužel se musíš rozvrtat. Tohle je fakt hodně provokující obrázek, jdeme radši pryč na další, třeba nás zachrání. Ok, nebo taky ne, když jdeš nakupovat a zapomeneš tu jednu věc, kterou si potřeboval. Tady panda zapomněla na toaletní papír. Většinou, když tě prostě rodiče pošlou nakupovat nebo cokoliv sehnat a nebo pro cokoliv a ty uděláš všechno, jenom ne tu jednu věc nejdůležitější. Tak jo, podobný pocit. Já když chodím občas nakupovat, ať už sám nebo s někým, tak většinou taky zapomenu na tu nejdůležitější věc. Prostě jakýkoliv sladkosti, brambůry, tyhle ty věci. Vždycky zapomenu na něco, na co jsem měl chuť a vzpomenu si prostě až doma, takže jo, tohle ťák většinou máme. Ale dobrý věci, nějaký snacks to zapomenem. No nic, další obrázek. Ale ne, tohle je pro mě, speciální pro mě, tohle je fakt bolestivý obrázek, na který se koukat, prostě že když pospícháš a tvůj počítač začne updateovat, prostě aktualizovat. Taková ta modrá obrazovka a že máte 10 ze 100%, prosím nevypínejte počítač. Přijdeš za 2 hodiny a máš 11% ze 100%, prosím nevypínejte počítač. Takže update prostě 23 z 98 bude trvat tak 10 let, no můžeš přijít, můžeš si koupit, víš co, rovnou si koup nový počítač, jo. Tuhle ta aktualizace už se nikdy nedodělá, jsou fakt na dlouho, ok? Já většinou jsem dřív dělával to, že jsem ty aktualizace nechával na večer, o víkendu třeba, a ráno jsem se probudil, že už budou hotový a furt tam byli, vůbec se neposunuli a jo, stále člověk potom má takový ty mini deprese, že jo, korísku, no, koukejte na ní. Taky se jde durdit, taky se nenechat provokovat obrázkama. Ok, další obrázek je, tohle to je nejhorší, co ti může stát. Díky bohu, že už existujou a jsou prostě úplně běžný externí nabíječka. Když jsem já byl v mladých letech, ok, teď budu mluvit jak stařík prostě. Když mě bylo, nevím, třeba 10 až 12, tak taky už jsem měl svůj telefon a tuhle ty věci. Ale nabíjeli se telefony za prvý extrémně pomalejš a za druhý externí nabíječky buď neexistovaly, nebo to byla zatracená vzácnost. Musel si objednat z internetu a v roce prostě dávno, ok, když mi bylo 11-12, si jen tak nemohl objednávat z internetu, že jo? Takže si musel si fakt dát záležet, že si dáš přes noc nabíjet mobil, jinak si šel s vybitým mobilem do školy a jo, tvý spolužáci všichni hráli na mobilu, všichni něco dělali na mobilu a ty si nemohl, takže tohleto, když si zjistil ráno, 5 vteřin předtím, než si musel pichu vyletět z baráku, tak to je fakt smutný, ok? Nechávat telefon doma, ok. Další obrázek je úplná klasika, když jdeš a nakopneš se do malíčku. Jo, tohle se mi stávalo dřív, naštěstí teďko už všechen možný nábytek a tak už buď je, já nevím jak je to možný, ale třeba 2 roky v kuse se mi nestalo, že bych si ukop malíček. Buď kvůli tomu, že ten barák a ty nábytek až moc dobře znám, kde je umístěný a td. A mám tady hodně místa, kde můžu chodit, nemusím se někde proplejtat. A nebo prostě máme hodný nábytek, já nevím, já jsem se prostě neukoupil malíček hrozně dlouho. Je to furt reálná věc, vůbec nebo lidi už se naučili všichni si neukupovat malíček. Můžete se pochopit do komentářů, ok? Každopádně, pokud ukládáte tuto video, mě velice zajímá, která věc vás naštvala, nebo se kterou jste se soucítili nejvíc, můžete napsat do komentářů. Já vám to prozradím na konci videa a projedeme si je potom všechny, ok? Jdeme na další.
A tady máme, že když umyješ nádobí a vzpomeneš si, že jsi zapomněl na pánvičku, no tak tohle to je třeba úplně nejvíc v pohodě, protože já nádobí nemiju už nějakou dobu a když jo, tak to dáváme do myčky, takže to je asi v pohodě. Ale když jsem byl menší a dřív, jakoby je blbý, zapomeneš na pánvičku, ta je ta nejvíc zašpiněná a musíš ji nechat odpučet a tuhle ty věci. Blbě se čistí prostě, ok, to asi každému rošlo a je to fakt nechutný někdy, takže tak, pánvička byla nepříjemná, ale já už to nedělám, takže to je v pohodě. Jdeme dál. Když jdeš ze sprchy a vzpomeneš si, uvědomíš si, že tam nemáš ručník. O můj bože, ano, potom takhle běžíš skrz tu koupelnu, aspoň teda já vždycky, a celý mokrej, neoblečený, že jo, běžím na druhou stranu koupelny, kterou máme docela velkou, chytit ten ručník, běžím zpátky k vaně, že jo, protože ze mě ještě kape voda, tak aby to nebylo po celé místnosti a tam potom si to vyřídíme s ručníkem, že jo, ale jo, ten moment, kdy se podíváš ven a není tam, tak to je fakt špatný. Nebo když jsi byl kdekoliv, na nějakých táborech nebo tak a najednou si zjistil, že se sprchovat třeba a on tam a nevzal si ho sebou, nebo nevíš co teď, nebo ti ho někdo vzal, že jo, jako totální, jako prank, ti ho nějaký kámoš vzal, když jsi byl ve sprše a teďko musíš proběhnout skrz celý hotel, kde jsou ostatní tví vrstevníci. Ok, nebudem to rozvádět, každopádně další obrázek je... tohle to je takový ten zmatený pocit, že když si chceš kýchnout, ale nekýchneš si, prostě ono to samo odejde a teď čekáš, jestli to přijde znova, nebo jak to teda bude, jestli si kýchneš, nekýchneš, jestli umřeš, no, jsi takový zmatený a máš připravený ten kapesník a ono nic, takže... Jo, to je takový míň durdící, co v pohodě. Oproti tomu předtím tohle je slabý kalibr, ok? Další obrázek je, no to je jeden z nejvíc nepříjemných pocitů v životě. Když říkáš nějaký příběh a uvědomíš si, že tě nikdo neposlouchá. Kouká na to, jak tady prostě důležitě vypráví blabla a ostatní si hrajou s klubíčkem nebo s nějakým tabletem. To je fakt ošklivý, ok? Poslouchejte svoje kamarády, když něco říkají. I když víte, že to bude nějaká blbost, tak poslouchejte, nebo koukejte na ně, vnímejte, nebo dělejte, že vnímáte. A teď jsou potom smutný, že očividně prostě si hrajete s klubíčkem nebo tak, ok? A výhoda toho je, že když budete poslouchat jejich příběhy, oni potom můžou zase poslouchat vaše příběhy. Nestane se vám tohle, což je výhoda, ok? Další obrázek je bolest, ok? Tohle je čistá bolest. Když někdo píše, ale nikdy to nedokončí, prostě něco napíšeš a ten druhej, že tam má tři tečky, ty tři tečky tam furt takhle lítaj a nic, za den nic a pak zjistíš, že prostě Facebook se ti lagnul, seknul a ta osoba, který píšeš, ti vlastně ani životě odepsat nechtěla a tak, to je prostě Facebook, ok, to bolí, četování bolí, někdy, ok, další obrázek je, když ještě máš nějaký pití ve své sklenici, ale číšník ti to odnese. To se mi stalo párkrát v životě naštěstí jenom. A to je ta nejhorší a prostě nemůžeš na něj začít křičet, že hej, já to ještě chci něco takovýho. Nebo jídlo. Mně se stalo, že jídlo mi odnes, když jsem ho ještě chtěl jíst. A to jsem tam měl ty příbory správně, ale prostě už mi to vzali. Tohle je fakt smutný. Nebo když ti odnesou skleničku, kde máš ještě led a ty ho chceš kousat a cucat. Prostě z nějakého drinku máš tam led a oni ti ho odnesou. To byly moje velký problémky, když jsem byl malej, ok? Další obrázek je můj problém kostce, ok, tady máte důkaz, tady mám prostě prázdný pytlík bramburku, není to žádná placená propagace, ok, klid. Každopádně tady se píše, že když si chceš jít jenom jeden brambůrek, ale skončíš tak, že sežereš celý ten pytel, tohle to je ten mega pack, ok, říkám, žádná reklama, ale prostě ten pytel je pro celou rodinu, já jsem schopný ho sníst za jeden večer jenom k pár videům, takže jo. Tady máte důvod toho, proč za chvilku budu vypadat jako kulička, pravděpodobně. No, souzítím tady s tou pandou velice a věřím, že i vy, takže přesouvám se na další obrázek, kde fajtí panda kladivem proti pistácii. Já jsem jako malej hodně miloval pistácii, ale tomu nerozumím. Mně se vždycky dařilo ji odevřít. Lidi měli na ty pistácie nějaký triky, že prostě jednou pistácii odevřeli druhou. Ono stačilo vždycky jenom prostě, nebo jako bodli z toho prsty, ale dalo se tam vlézt a rozloupnout to, já nevím. Nebo si je zmáčkli jakoby ze strany a tím tlakem oni se roztevřeli, pak si chytil a pak si je rozloupil. Já nevím, já jsem nikdy v pistácích promotivírat je neměl, takže tohle to pro mě není bolest. Pro vás je to moc dost možná, jo, ale já jsem v pohodě. Ok, další obrázek. A no tak, kámo, vážně, ten musí být tuhle ta věc, je prostě zamotaný sluchátka, musím to komentovat, nebo to přeskočíme, ok? Ještě s tím, že bohužel už začíná škola a přičemž tuhle ty sluchátka vždycky nosíš, že jo, do školy, doma nepotřebuješ většinou si je dávat do kapsy,
A když jdeš do školy prostě autobusem nebo tak, tak posloucháš a pak musíš rychle si je vyndat a dát do kapsy, když jdeš na hodinu, tak potom se takhle šmodrchaj a jo, nevím, proč to tady je, kámo, to je ten největší zrada v životě, co kde může kdo na zemský povrchu najít, ok, zamotaný sluchátka, jdeme dál. Další obrázek, že když někdo má nějaký tajemství a neřekne ti ho, to je takový, že já si už jsem se naučil respektovat cizí tajemství, takže to mě hodně neštve. Koukejte na to, má prostě pusu na zip, tak má pusu na zip. A kvůli tomu, že má tajemství, tak ji nebudu otravovat tu druhou pannu, nebo ji nějak třeba i nadávat, nebo být agresivní, to prostě, ať si to nechá a až mi to třeba bude chtít říct, tak to řekne, nevím, bylo to nějak takový v pohodě pro mě, ok? Asi bych potřeboval nějaký konkrétní příklad. Každopádně další obrázek je neskutečná bolest, ok? Když někoho stalkuješ na Facebooku nebo na Instagramu nebo kdekoliv a omylem lajkneš fotku, to jsme tady taky měli, když ta fotka je třeba několik měsíců stará nebo rok stará a teď na ně osobě nikdo nic jiného jakoby nalajkuje, protože nic nového nepřidala, takže jediný, co se jí ukáže, je ta notifikace od tebe, že si jí dal like na starou fotku a to nějak nevysvětlí, že ta stará fotka se ti náhodou na Instagramu ukázala, takhle to nefunguje, rok stará fotka se ti neukáže, takže jo, ona hned ví, nebo on, když se dostane nějaký holce, hned ví, co jsi tam vyváděl na tom profilu a jo, když jí potom napíšeš, tak ona hned ví, že se ti líbí a může toho zneužít, takže to je špatný a jdeme na další obrázek, ok? Další věc je, když jsi na záchodě a někdo ti zhasne, tohle seš ty potom, to je docela trefný, no, ten nejhorší pocit a prostě když to je doma, tak to je ještě v pohodě a když jsi na nějaký akci nebo někde a někdo ti zhasne, tak nemůžeš začít křičet, že hej, jsem tady, nebo jako můžeš, ale tvoje introvertní já ti to málo kdy dovolí, takže musíš vytáhnout telefon a svítilnu, nebo poslepu, já nevím, kámo, poslepu potom vyjít ven, je to těžký, ok, tohle to se nedělá a dávejte pozor, jestli náhodou někdo není v tom záchodě, kde chcete zasínat, děkuju. Ok, předposlední obrázek je klasika, lehce nastavřený dveře, jako já je mám tady, ale ne. Prostě lidi, co nezavírají, je fakt, to je fakt nepříjemný. Třeba několikrát za sebou, co nezavírají za sebou. Většinou babičky nebo tak, tak prostě musí se vždycky zvednout a zavřít, protože je to nepříjemný, když máš nastavřený dveře a když tam trochu toho světla nebo trochu vzduchu jenom z jiný místnosti, chápeme se, ok. A jako poslední obrázek, který máme, jo, to, co už se naštěstí neděje, nebo aspoň mě ne. Nevím, proč jsem se to vypnul, nebo se to vypnulo samo. Každopádně jednu dobu se to určitě zažili i vy prostě na Facebooku. 90% notifikací, 9 z 10 notifikací, upozornění vašich, byly pozvánky do her, protože za to, že někoho pozvete, jste dostali nějakou měnu nebo něco takového, takže všichni pozývali všechny, abyste měli furt tady tu země kouli s těma čistíčkama a myslel jste si, že někdo vám píše nějaký komentář nebo tak, ale byly to jenom pozvánky do her. Jo, tohle byla velká bolest, co si budem. Ale už se to neděje, tak já si v pohodě. Každopádně, to byl poslední obrázek pro tuto videjko, pro tuto ten díl, dejme tomu. Teďko vám prozradím, co štvalo nejvíc mě, což asi určitě bude tuhle ten obrázek s těma aktualizacema, ok? Protože prostě žiju na počítači, na internetu furt a ty aktualizace fakt bývaly dlouhý. Naštěstí teďko už musím zaklepat, ťuk, prostě už jsou v pohodě, už to je třeba tak na hodinku max, takže tleskám. Děkuju Windowsy, cením velice. Ok, každopádně vy do komentářů můžete napsat, který z tuhle těch, můžete si proklikat videjku, můžete se podívat na ty problémy, na ty otravné věci. Můžete napsat do komentářů, která z nich pro vás byla nejhorší a uvidíte, na tom se dávajte lajky, uvidíte, která nejlekovanější a která štve nejvíc lidí. Velice mě to zajímá. Pustí mě. Každopádně pro toto videjko to bude všechno. Pokud se vám líbilo, můžete nechat like, pokud jste pokračování co nejdřív, můžete nechat 30 lajků a natočíme to co nejdřív. Tak teď můžete nechat odběr na kanále, pokud nemáte plán tlačítko, odbírat a něco uteklo. Tak teď můžete sdílet všem kamarádům, kam na to něco společně a říct si, co vás štve navzájem společně, ok? Každopádně, pokud byste chtěli vidět více mě, můžete přijít na Twitch TV Lolko Cancer, kde každý den streamujeme plus minus 8 hodin lolko, 18 plus content, budu se nás moc těšit. Každopádně ještě jednou krát děkuju, že jste se dívali na brzo, za pár hodin u další videa, se nás budu potěšit, mějte se zatím krásně a na sklep!